No a tebe by takhle hodnotil asasin, že jsi nějaký ty boj, co? Máš 2500 ty. Či si teoreticky jako kajter nepotřebuju, když tam nejsem psadý jako to, Alak Heal, tak nepotřebuju mít 3 ty, ne? Spirity. Takže to, že jsem si tam dal potom ten movement speed, tak můžu postavit, ne? Tohle nesmím posrat, jestli to poseru, tyjo, tak já se zabiju asi, nebo já nevím. Na tu Česku, tak stačí jenom, že se dosukám nějak jako do konce, ne? Ale když umřu na začátku, nemůžu nic posrat, ne? Ti to i ukazuje ty šipkama, kam máš přesně jít. Na ty zelený.
Zas mi to nefunguje, sakra, 1, 2. Jo. Ahoj. Já jsem se k vám připojil, aha, já jsem se chtěl podívat právě na Atesy. Ano. Druida a vypadá to úplně stejná lišta, kterou jsem si já dělal včera. Uh-huh. A byl schopný něco zahrát, hlavně v těch rajdech, ale měl ty VVčka, to bylo asi bylo zapotřebí. Takže ty jsi ten, kterému jsem se já včera, myslím, že připojoval. Z grupy? Ukazoval ty Monkoruny? Jo, to seš ty? No vidíš to? Vidíš jo. To? Že se to hodí. Takže to seš ty tady, co se na tebe koukám? Jo. Paráda. Tak už to mám hotové. Nebo to zrovna i levnější, teda ti povím. No nevím, jestli se koukáš úplně na to nejlepší. Na toho nejlepšího droida pod sluncem. To se teda koukám jako. Aspoň vím co mačkat. Ale vždycky bys měl věc, co máš mačkat mezi náma. A tak to jo. Nazdar, manželky to vím. Čau, jsem vás nechtěl přerušovat, tak to. Nazdar, vemko, ty bejku jedem. Ty párky, vole, padly mi dneska chainy. Ještě jednou? Chainy mi padly dneska. Ty vole, a je to. Padly chainy, ty jo, já jsem se mu koukal na stream a dostal jsem za to zaplaceno, je. Takže od teďka, tyjo, když bude otevírat VM-ku vždycky česky, vždycky se koukám. Já to mě jaký baví, když to otvírá česky koukat. Já to budu mít povinně. Tohle je který raid? Pětka. Pětka. Se podívej tam do na streamu, nebo vyfikaného Herolda. Dávám. Ale koukám, no už. Hele, a tvůj Herald se jmenuje jaký má nick? Vision Darkin. Co? Je váš vždycky vtipný nicky, ty jo. Já? God of Guardians je nejlepší samozřejmě. A nebo One Punch Komar. Dobře. Nemůj na ten, vole. Oak mi napsal, tyjo, doom kill, tyjo, no tak ty vole, jestli ho teďka nedám, tyjo, tak bych mu na koho, tyjo, nechal si stěžovat, tyjo. Nazdar Oaku. Oku, teďka, tyjo, jestli to nedáme, můžeš za to ty. Čau. Tak mám prvního duma. Tady nepřišel pokudit. Já tam vidím tu bombu. To co, já mi furt padá Guild Wars, tyjo. Na nějaký nový update, jo. No, mi se to restartovalo dneska dvakrát. To mě to hází chybu přímo, jakože si... Tak hodím rychleji restart kompu, no, jestli to pomůže. A už po třetí za sebou. Tohle mi dělalo 2 dny zpátky, kdy se mi to restartovalo a pak mi to hodilo právě taky chybu na tom a musel jsem, jak kdyby v já mám vlastně Komodo. V Komodu jsem musel povolit vlastně výjimku na Guild Wars. Zkoušel jsem je upgrade, jak kdyby Windowsu nepomohlo, takže musel jsem to vyložitě povolit v Avastu. V Komodu. Já jsem dneska pařil, tyjo, v pohodě jako. Jo, říkám, já jsem taky jel, by mi to vykoplo, ale už jsem se tam potom nepřipojil. Vždycky připojím jako do hry, naloaduje se mi postava, se chvíli má nějak ve hře a jenom mi to hodí Guild Wars has to be terminated. Aha, tak to já jsem se ani připojil do hry. No, a mi to hodí ještě
chybový okno v poznámkovém bloku. Tak schválně, vydržíš. Zkusil jinou postavu, ale na jiný postavě v pohodě, tylo, to je děsivý. To je děsivý. Jak dlouho jste na raidu vlastně? Začali jste pětkou klasicky, nebo už máte za sebou víc kolo? Nepřipomínej mi dnešek. Aha. A Duma. Vím, já jsem se připojil o půl desáté k potkanu a na druhý půl jsme se střelili Duma, takže. Ne, ale nevím, co půjci. Já to chci dát. Ne. A test. Turma, to vypadá takem jednoduše. Víte, co máte dělat. Ne, co to hraje 14 dní? Ale říkám, že to vypadá jednoduše, když se dívám tady k nám. A test, jo. Ale bože. Tam je nejhorší to, na tým domoví, že je vás tam 10 a jediný, kdo z těch 10 něco posere, tak je White celého raidu. Aha. Tak ty vypadá... Já bych White tam na Twitchi. Kde jsem? Tamhle. Tak kluci, poběr. Máte to? Ale ty jsi se taky pěkně rozjel, vole, v tom raidování, já říkám nic, vole. Kamo, těžce, že? A ty jdeš potichu nějakou kůň. Ty mluvíš do šuplíku, kurva. Ne, já to mám stišené, nebo... Jsem nedal redy. Už mě slyšíš, VM-ko? No jo. Tessy kill. Je to mrtvý? Yes! Já bych to vypadal už je. Tak jsem se podíval, tak se teda vyzkouším v neděli třeba. Jo. No, to se jen tak vyzkouší v neděli, to je fakt. No. Jo. Gratulace, kluci. Já zase zmizím dolů, tak zatím ahoj. Čau. Tak jsem se podíval, jak se hraje teda druid, takže díky. Pojď, zase... já jsem asi takových posledních 5 minut možná nedýchal. To jsem ti tak znervozňoval? Anebo ten boss? Já, tak od té doby, to on Oak vlastně odešel už. Jsem asi o 4, tak jedu jenom Duma, nic jiného. Aha, tak to jsem přišel akorát, když jste to zabili. Poprvé, a to si? Tak, za ten popsu. Za tohle.